Úspěšné zvládnutí smyku vyžaduje okamžitou reakci a řádnou dávku zkušenosti. Nedotáčivý smyk řidič cítí na volantu. Právě volant dává impulzy, které naznačují, že vozidlo nesměřuje tam, kam jsou kola natočena. Smyk přirozeně vzniká i u vozidel s předním náhonem. Pokud v zatáčce prudce ubereme plyn nebo stlačíme brzdu a také nepřiměřeným trhnutím volantu. Když se ocitneme v přetáčivém smyku, jaké řešení je správné? Každý smyk vzniká snížením přilnavosti k vozovce. Jinými slovy se dá říci, že dochází k nestabilitě přenosu sil mezi přední a zadní nápravou. První příklad je základní a velice jednoduchý. Jestliže vozidlo stojí na místě, případně jede konstantní rychlostí, přenos sil na přední a zadní nápravu je rozložený rovnoměrně. Podívejme se na jednoduchý příklad. Zvýšíme rychlost a podruhé vjíždíme do zákruty rychlostí 60 km v hodině. Odstředivá síla je obrovská, proto musí být zvládnutí smyku velice rychlé a přesné. Jak budeme pracovat s pedály?